Wolfgang Amadeus Mozart přijel na podzim roku 1787 do Prahy dokončit a osobně uvést premiéru své opery Don Giovanni, kterou věnoval Pražanům. Útulné pohostinství mu poskytli manželé Duškovi ve vile Bertramce. Mozart byl romantickým prostředím Prahy a půvabem Josefíny Duškové tak okouzlen, že ještě den před premiérou Dona Giovanniho neměl složenu předehru. Ředitel stavovského divadla Bondýny byl na pokraji zhroucení, protože premiéru nemohl odložit. Zoufalství se vypravil na Bertramku.
když nenašel pochopení u Mozarta, obrátil se s úpěnlivou prosbou na Josefínu, která mu pomoc přislíbila. Mozart složil předehru k Donu Giovannimu za jedinou noc a hudebníci ji napoprvé zahráli z listu.